Bupity, bupity, bup. A vypadá to, že jsme online, super. XCOM Enemy Unknown. Celá stará hra, ale já jsem mu tenkrát hrál strašně moc a strašně mě bavila. A teďka byla na slevě na Steamu, možná ještě je na slevě na Steamu. Pro ty, co jsou live. Takže jestli chcete, tak si to můžete koupit. Myslím, že kompletně s datadiskem a s DLC za 5 euro. Nějakých 150 kaček. Rozhodně doporučuju, ta hra je dobrá jako prase, ale taky těžká docela, když nevíte, co děláte. Já naštěstí trošku vím, co dělám. A proč tu hru hraju? Víceméně proto, že je tam taková super věc, že si můžete pojmenovávat vojáky a upravovat je. A taky to funguje tak, že jakmile ten voják jednou umře, tak je mrtvej. Navždycky, tudíž v tomhle je to docela sranda. A aby to byla větší sranda, aby ti vojáci doopravdy jsme se o ně trošku báli, tak si dáme klasik a hlavně Iron Man. Iron Man znamená, že jakmile se něco uloží, tak je to prostě uložený a nemůžete jít zpátky. Tudíž všechno, co uděláte, každý pohyb, který uděláte, se automaticky uloží a když vám někdo umře, tak prostě neexistuje žádný starý save, existuje jenom jeden save a tudíž cokoliv uděláte, už je prostě navždycky zapnout. To je jediná podle mě správná volba, jak to hrát. Necháme si tutoriály, proto jsem začal streamovat trošku dřív, aby jsem dostal ty tutoriály z cesty a já myslím, že můžeme jít na to. Klasičtí lidi. Hele, tady spadlo něco divného z nebe, pojďme se na to podívat. A až teď, až to začalo zeleně zářit, jim najednou došlo. Ježíš, možná bychom neměli. OK, teďka bude tutoriál, což je jednoduchý jako prase, ale co už. Recent extraterrestrial incursion. This Council of Nations has convened to approve the activation of the XCOM project. You have been chosen to lead this initiative. To oversee our first and last line of defense. Your efforts will have considerable influence on this planet's future. We urge you to keep that in mind as you proceed. Good luck, Commander. Samozřejmě, pokud bude někdo chtít v chatu, tak podle něj udělám postavu. To je celý důvod pro toho, proč to vlastně streamuju. That was the last transmission, sir. Patch me through to Voodoo 3-1. OK, jdeme na to. Tohle je tutoriál, který bohužel vždycky dopadne úplně stejně a já ho přeskočím tak moc, jak budu moct. Protože trvá docela dlouho a já vím, co dělám. Roger, Voodoo 3-1. Any sign of activity? OK, set her down nearby. Ten tutoriál jsem tam nechal zapnutý spíš jenom pro vás, abyste věděli, jako jak ta hra funguje vlastně.
Central, you getting all this? Copy that, Delta Squad. First things first, let's get you out of the open and into cover. Whatever did this could still be out there. Delta One, take point. Take cover behind that debris directly in front of you. Já jsem zapomněl, jak moc je ten tutoriál otravný. Yep. Good. Now advance to the vehicle nearby. V podstatě mám každý tah dva pohyby, který můžu udělat. Buď pohyb a střelbu, nebo pohyb a pohyb. That thing isn't going to offer you much cover, but it's better than nothing. There's full cover straight ahead. Advance to that position. Central, I have movement. 30 meters north of my position. Police vehicle. Roger. Proceed to the next vehicle for a better vantage point. Delta 4, go check it out. It's a long way from your position, and there's no available cover. Jo, jasný. Holy hell. What do you see, Delta 4? Report. Looks like one of the recon teams, sir. It looks like something. Is that your man, Delta 4? Negative, sir. That's someone else. Dr. Valen, what's he saying? He is saying, help me. That radio transmission is coming from somewhere north of the squad's current position. Based on its strength, probably from inside a structure. Thank you, Doctor. Delta, advance and infiltrate that building. And remember, stay in cover. Rozumím. Držet se v coveru. Teď se vlastně fakt víceméně vůbec nic neděje v tom tutoriálu, takže... prostě... Když já nemůžu běžet kam chci? No tak, co to je za tutoriál? Roger. See where it's coming from. Central, I think I just found another one of the recon team. Or what's left of him. This doesn't make sense. Looks like he's been dead for a week. Even more perplexing is the cause of death. It appears that he was eviscerated. No, říkám, když tak se hlašte v chatu a já podle vás udělám nějaký vojáky, kteří potom velice strašlivě umřou. To je ta největší sranda asi téhle hry, udělat si vojáky podle lidí, co znáte, a potom sledovat, jak umírají, protože jakmile jednou umřou, tak jsou prostě pryč. Si začínám uvědomovat, ježiš, že dělat ten tutoriál byla velká chyba. Kam mám běžet? Copy that. Get in there and get to cover. Delta 2, that door's in our way. Take it down. Solid copy. Já moc nemluvím teďka, protože já sleduju spíš stream, protože tady vlastně já nemůžu vůbec nic dělat. Central, we have eyes on the target. He's armed. Copy, Delta 3. Okay, everyone. Get into position nearby, but do not approach. Doctor, see if you can communicate with him. Tell him to drop his weapon. On vás to se snaží učit tu hru, ale přitom vás to učí úplně špatně. Pořád samej dashing, to je to nejhorší, co můžete udělat, takhle běžet na dva tahy. Běžet po jednom a dát overwatch, to je tak, jak se hraje ta hra, tohle je prostě blbost. Takhle si vyčerpáte oba dva tahy a pak nemůžete nic dělat. Běžet až přímo k němu, jasně, to je hodně dobrý nápad. Co by se asi tak mohlo stát? Když má v ruce zbraň a granát! To se si všimli brzo, že má v ruce zbraň a granát. Absolutní špičky ve svém oboru. Delta 1 is down.
Mrtvá? Ne. Ok, můžu konečně dělat, co chci. Protože ne. Proč? Já tady tohle můžu sejmout? Proč enter to? Stačí zmáčknout 1-1, to je ten tutoriál neuvěřitelně otravný pro někoho, kdo už to hrál. Ok, ten je mrtvej. Proč jsem? A ne, trojka. Ale zasáhne i mýho vojáka. A ten už je smrtvej. Ok. No tak hoď to. Přesně tak, teďka jsem se k ním otočil zády. Já jsem říkal, že to je špatný nápad. Jep. Let's tip the odds in our favor. Look around for a position where you can flank the enemy. That's it. You have a clear shot from that position. Fire. Ale hezky vás to představí k té hře, jakože připravte se na to, že vojáci budou umírat a to po hodně počtech. Chtěl jsem říct po desítkách, ale to nedává smysl. Roger that, Delta. Secure the bodies and head back to the Sky Ranger for immediate extraction. A konečně se dostáváme k trošku volnosti a budu si moc upravit vojáky. Jej. Kde začneme? V Evropě, samozřejmě. Affirmative. We are coming home. První tři vojáky si upravím podle sebe, protože to je můj A-team. A-team. Whatever they are, they nearly took out a squad of our best soldiers. If you'll excuse me, doctors, the commander is waiting in mission control. Their technology is far beyond ours. Then I'd say our work is cut out for us, doctor. Welcome to XCOM HQ, commander. I'm central. Okay, tohle přeskočíme. Commander, to the barracks. Commander, the soldier is waiting for you in the armory. Only one recruit from Delta Squad made it back alive from our last mission, Commander. And I'd say a promotion is in order. Já vím, já bych to rád smáčkl. Every soldier is different. This particular soldier has shown an aptitude for heavy weapons. As he gains additional combat experience, we should continue his training along these lines. This soldier will now carry a rocket launcher. In addition to his standard weapon, the aliens won't know what hit him. Okay. Oh, Dr. Vallen asked to see you in the research labs, Commander. It sounded important. Já to chápu, nechte mě už konečně. Ne, já chci jít semka. První voják, který je heavy, bude Luke Major. Jesus. Já mu nemůžu upravit, odkud je. To by mělo jít, ne? Já mám za to, že vždycky šla upravit národnost. Ha, to jsou věci. Každopádně, tohle je teda Luke Major. Evidentně není z Česka, mám ale fakt pocit, že to kdysi šlo upravit. What the fuck?
A jo, tohle bude muset stačit. A tohle. Proč ne? Potom ještě budou dva lidi, který musím přidat. Research. Hello, Commander. My name is Dr. Farlan. I oversee the research labs. This is where all of XCOM's research and development takes place. We have already begun analyzing. Okay, tohle přeskočíme. A co chceme? Tohle je v podstatě na brnění, tohle je v podstatě na zbraně. Mám pocit, že zbraně budu potřebovat dřív. Teď bych měl jít zpátky, což uděláme, protože já potřebuji nějaký vojáky, aby získali nějaký specializace. A co si vybereme? Buď peníze, nebo vědci. Já potřebuji vědce. I peníze, ale... Taken the liberty of calling up our veteran. His combat experience makes him invaluable on the battlefield. Co to má sakra? Vždyť jsem mu dal úplně jiný vlasy. Takhle má vypadat. Jesus. Co je tohle za kravinu? Jsou nějaký DLCčka, který já vůbec neznám. Já se musím podívat, jestli nám stream vůbec ještě pořád funguje. Protože mně nefunguje. Jo, vypadá to, že funguje. A jdeme na to. Tohle přeskočíme. Konečně budu mít trošku víc svobody. Ready to deploy. Our AO is within the continental United States. Tohle přeskočíme a jdeme na to. Before you move out, let's see what's inside that building. Your squad mate is close, so let him check it out. Já už nechci tutoriál. Jsem říkal, že jsem ho zapnul pro vás, ale tohle je přehnaný. Now open the door. So you don't reveal your position. Jesus. Okay. Now take cover inside. All right. Now I want a man on the roof of that building. To mě vůbec nezajímá, že chceš muže na střeše. No to si budeš muset připlatit. There they are. The rest of you, advance toward the enemy and get into cover. Hold your fire until I give the word. Dešink ne, to je blbý nápad. Běž sem a zapneme Overwatch. Easy, soldier. You don't have a good shot from that position. Instead of wasting ammo, move up and try to flank the enemy if possible before you fire. Ale já nechci střílet, já chci Overwatch. What the fuck? Oh my god, ten tutoriál je neuvěřitelně tupej. Ah, bože. Proč mě nenecháš střílet? No konečně. Zdravím. Ok, možná mě konečně nechají něco udělat, to by bylo fajn. To bych měl mít čistou střelu, 31% jenom. A, to stačilo. Your armor can only withstand a couple of shots from their weapons, so keep your eyes open and your heads down. Good luck. Ok, já vím, že bych měl být ještě pár tam vepředu, takže já půjdu sem. Kdyby se fakt hodil sniper teďka.
snad mě konečně nechají zapnout Overwatch, díky. A ty budeš prozkoumat to tady. OK, ty můžeš jít sem a zapneme Overwatch. A ty to zkus proběhnout sem. Oni by měli být až tady někde, myslím. Takže já bych tady tohle mohl pomaličku přesunout tam. Zatím tady nejsou. Necháme Overwatch. Ty běž... Jesus. Víš co, ty pře... Nabijte si zbraně, protože mám pocit, že to budeme potřebovat. Ty běž sem. Overwatch. Ty běž sem. Abych na ně mohl vyběhnout z boku. Oni by měli být tady někde. Tady v tomhle někde bodě, zhruba cca. OK. Už tě máme, ale kde? Někde jsem ho zahlídl, ale kde? A oni jsou tady. Zapneme Overwatch. Ty můžeš proběhnout sem, protože tady teda nejsou nikde blízko. A ty zatím tady zůstaň a ty běž sem. A oni samozřejmě zaběhnou dovnitř, protože jsou to strašně lamy. Jdeme Overwatch. Zkuste se teďka pohnout, jen to zkuste. Sam sakra dělej. A oni si přidávají staty, to je zbytečný, ale díky za to, že se spohnul. To by mohlo aktivovat Overwatch. Commander, our veteran's rocket launcher should make easy work of the structure the aliens are using for cover. And if we're lucky, it'll take out the aliens along with it. That is, if it hits. Musím použít raketomet, myslím, že ne. Takže na to asi seru. Jen se nenápadně přiblížíme. Zapneme Overwatch. A ty běž sem. A ty bys měl být schopný aspoň jednoho zastřelit. Skoro zastřelit. Kůrňa. A já musím použít raketomet, jo? Jesus. Good work out there, Strike One. Tak, teď bychom snad měli dostat nějaký zajímavý vojáky. Chce někdo pojmenovat vojáka podle sebe? Tak to uděláme trošku zajímavější. To není zraněná na 5 dní, ale no tak. Just like it sounds, the support class provides that intangible edge our squads need. A support to moc nemusím. Jo, díky, nezájem. Nezájem. Situation room provides constant monitoring of every member nation in the council. If we allow panic levels to get out of control in any given nation, they're going to withdraw from the council. And they'll take their funding and additional support with them. Takže pokud moc států odejde, tak prostě prohrajeme hru, jasný. Project is shown on the primary meter above the main screen, which engineering has nicknamed the Doom Tracker. Commander to mission control. Commander to mission control. Já nemůžu. Jeez. Commander, Dr. Valen reports. Udělal bych vojáka, ale teďka mě Bůh ví, proč nechcou nechat. Možná už teďka? Zpět? Ne. Já budu muset dokončit, jo, budu muset dokončit tady ten research. A můžeme dát biotechnologii.
To nám trošku pomůže. A furt nemůžu do... Medkit je dobrý. Tohle ještě nemůžu. A scope se hodí, ale udělám radši medkit, protože ten mě může zachránit zadek. Já nemám moc peněz na to, abych jich udělal moc. Uděláme dva. A já musím vytvořit scope? Ups. A to by mohl být problém. Doufám, že mě zbyli ještě nějací inženýři, jo, dobrý. Yay! OK, takže z Vincenta a Andrejeho bude smoke check. A necháme ho takhle, uvidíme, jestli snad přežije. Zatím byl na jedné misi a přežil to, to je dobrá zpráva upřímně, protože to se většinou nestává. Luke mu dáme, já pro něj nemám nic navíc, já bych mu mohl dát scope. Commander to the situation room. Commander to the situation room. Pak já potřebuji snipera a ještě assaulta aspoň. Dostanu pár dobrých věcí, takže jep. Tady máme Čeka, tady máme Majora a dáme tady tyhle dva, i když já bych, ne, počkej. Clear a máme tam nějakou ženskou. Laura Davis, perfektní. Najít cíl. Eskortovat jednotku, ježiš, tohle, tyhle mi se nesnáším. OK. Jo, já chápu nějak tak ten smysl toho, že sem kajem mám dostat, nemusíš mi to pořád vysvětlovat. OK, takže Major půjde sem a bude hlídat. Ček, ty bys mohl jít, já mám takový špatný pocit, že přijdou někde odsaď, takže ty půjdeš sem. A budeš hlídat. A vy to risknete až sem. A Davis, ty to... Já nemůžu jít až tam do krytu, sakra. Ty běž sem. Mně to ukáže, že jsou někde tam úplně v háji, ne? O, ono mi to ještě neukázalo. A ty běž sem a hlídej. Já jak je znám, tak oni mě zase napadnou někde úplně z boku. Ček, ty bys mohl to prozkoumat tady nahoře? Ale tam byl zase moc odkrytej, to není dobrý nápad. A běž tady za autobus. Ty bys mohl běžet sem. A přesně jak jsem čekal. They could be using it as an infiltration unit of some kind. I'd recommend capturing it for further analysis. A naštěstí tohle má dobrý kryt, ale tady bude úplně perfektní kryt, protože mi bude kryt z obou stran. Ale teď jsem možná docela v háji. A mám Overwatch, super, když to je hodně blbý shot, ale možná... Yes! Takže ty mení to jsou potvory jak prase. Oni dokážou zabít na jednu ránu. Tohle by nemělo být problém, stačí abych střelil do toho auta a ono vybuchne, ale tady ten není vůbec skrytej a on se netrefil. Nice. A já nemůžu na nic tady odsaď střílet. Přepneme na Gonzálese, protože ten je tady úplně v háji. 45, 45, holc to budu muset risknout. Prosím, tref ho. Jenom za dva? To není vůbec dobrý. Běž sem, doufám, že budeš v dosahu.
alespoň toho jednoho. Já nevím, jestli máš střílet nebo dát Overwatch. Ježiš, já ti věřím, doufám, že ho trefíš. Nep. To je pěkně v prdeli. Já nevím kam s tebou, já nevím. Semka tě nemůžu dát, ale dál to taky nejde. Mohl bych sem a zkusit Overwatch aspoň, ať hlídáš. A ček, ty půjdeš... Semka sakra nemůžu, tady je to moc daleko. Tady to bude nebezpečný. Doufám, že na něj nevystřelí. OK, ten dělá hovno, to je dobrý. A do prdele. A myslím, já jsem si nevzal tu lékárničku žádnou, já myslím, že nemám hotovou ani. A on se léčí. Tak to ne, kamarádi, takhle by to nešlo. Já je musím zabít teďka momentálně. Majore, já ti věřím, 57%. To je víc než půlka. Davisy. OK, to je aspoň jeden mrtvej, super. Já nevím, co mám dělat. Ty ho musíš zabít. Jinak je Ček mrtvej. Fuck! Mám teďka na výběr, buď můžu s Čekem zkusit střelu. A nebo utíkat, a já se rozhodnu utíkat. OK, to je dobrý. Overwatch, OK, to mě vůbec nevadí, protože já nemám v plánu se hýbat, já mám v plánu jenom střílet. To by mohlo zapálit to auto, kdybych to udělal ještě jednou. A nebo tohle taky funguje. Fuck. OK, Ček bude od teďka hodně, hodně vzadu, protože... Stačí jenom, aby zavál vítr a je mrtvej. A všichni si přebíte zbraně. Chvilku si počkáme. A přebíj si zbraň. Overwatch. Přebíj si zbraň. A ono by mi to snad mohlo ukázat, kde jsou. Alespoň nějakým směrem. Overwatch. Ne. Jestli se nepletu, tak ona je tady, ale tady je, myslím, ještě hodně moc mimozemských vojáků. Tohle bude hodně nebezpečný. Já ho musím tady nechat, jinak mě chcípne. On se tam zabunkruje. Ale tím pádem mám jenom 3 vojáky. Sakra. Jsem šel dopředu moc rychle, to byl ten problém. Já musím jít pomaličku a Overwatch, všechno. A semka můžeš. Overwatch. Sem. Zabarikáduj. Když já mám takový špatný pocit, že oni pak přiběhnou ze zadu. To by možná bylo úplně v háji. Já tě risknu normálně a běž. Jep, já jsem věděl, že tam sakra budou. A vypadá to, že jenom jeden? Ne, někde dva, ale kde je ten druhý? Tady. Jo, nebo já ti zachráním, možná snad, jestli zachráním sám sebe. Tam ho nemůžeš trefit ani náhodou. Skrz zeď? Fuck you. Jo, já to chápu, já ti zachráním, ale musíš počkat. Hnedka vedle tebe jsou mimozemštění. Ok, ty na ně můžeš trefit, ale ty jsi taky tak... Jenom 25%, děláš si ze mě... Když půjdu sem, tak pak mám problém tady s tímhle zjebem. Já bych mohl běžet sem. Tam bych měl mít lepší střelu. Já ho tam nevidím vůbec? A proč se hlídá tady z té strany, když jsem mu poslal... A tak ta je mrtvá.
Holka, ty si mrtvá. Jesus. Běž sem. Najednou vůbec nikoho nevidí, to je divný. Ty tam radši zůstaň vzadu, protože tam je to nebezpečný. A ty běž sem, tady by to mohl být bezpečný. A Overwatch, a jestli se pohnou, tak na ně vystřelí rovnou všichni tři. Ale jestli se pohneme my, tak oni na mě, nás taky. Ups. Proč to vždycky přepne rovnou na něj? To mě... On je přímo tady, jak to, že ho nevidím. Jsem. A zapneme Overwatch, protože on by se mohl snažit utéct, což by nám pomohlo. Proč ne, běž sem. Pořád se chráním tu špatnou stranu, ale co už. A ty běž... Kam půjdeš? Ty zůstaň tady s Overwatchem. A ty se tam pořád brání. Dneska nám tady nikdo neumře. On se odmítá hejbat. A tyhle bůh ví, proč ho nevidí přes to auto, i když tenhle jo. Tohle musí být zásah. Jep. A teďka půjdeme na toho druhýho. Doprčíš, on má ten Overwatch. On má jenom 3 životy, prosím, netref se. Má to cenu vůbec střílet, 45. Ne, nemá. Oh my god. Tady z té strany ho bez tak vůbec neuvidím, on má myslím furt Overwatch? Ne, ten už se vyčerpal. 57, to je trošku lepší. Skrz zeď, ale já to beru. Ty tam zůstaň. To prčí, odkud přicházejí. OK, vypadá to, že odnikud. Já ti dám Overwatch. Tobě dám Overwatch. Tobě dám bunkr. A ty půjdeš pomaličku k ní, ale pomaličku. Ježiši Maria. Neřvi. Ty běž k ní. Commander, we should get the VIP back to the Sky Ranger as soon as possible. Jo, já to chápu. No tak. Proč mi to vždycky přepne tu kameru a najednou mi to odmítá se hýbat? Ty zůstaneš tady, protože ty v podstatě hlídáš vzadu. Ty půjdeš sem. A budeš hlídat všechno. Ty budeš mít Overwatch a snad nás nikdo nepřepadne, i když mám pocit, že jo. Overwatch. Ty půjdeš sem. Snad nepřijdou tady z té špatné strany. Buď dole, Overwatch. Ty se schov. A ty... Běž sem. Jestli přijdou... Tady odsud, tak jsme všichni v háji, ale naštěstí jdou ze správné strany, je to dobrý. A on má Overwatch, takže se nemůžeme hýbat. Super. Když ona je úplně na špatné straně do háje, a teďka když s ní pohnu, tak ona může hodně rychle zemřít. Pane bože, prosím, ať to na ní nefunguje. OK, dobrý. Overwatch. Nebudeme vůbec nic riskovat, protože on se pohne. Tak pojď. A... Prosím, tref se. Nádhera. Tak... přebijeme. Ty se schov, ty nepotřebuješ přebít, takže Overwatch. Ty přebij. A ty zůstaň tam. Ale že furt tady někde jsou, to je špatný. Musíme pohnout hlavně s tebou.
Takže ty běž sem. Ty se schov tady. A Overwatch. Ty hlídej tady vzadu. Dáme ti Overwatch. Já to risknu a utíkej až sem. A ty utíkej až... A co já vím sem. Já pořád vsázím na to, že přijdou jenom z jedné strany. Jestli přijdou z té druhé, tak jsme všichni na ráně. Sakra. Z které strany přijdou? Musíme pohnout tady s touhle, protože tady moc vzadu. Běž sem. S tebou pohneme jenom kousek a dáme ti Overwatch. Hlavně nepospíchat. Ty běž tady do rohu, protože bys měl být hezky chráněný. A Overwatch. A ty běž sem. A Overwatch. A ještě ty. Ty hlídej tady. A samozřejmě Overwatch. A fuck. Uh-oh. Čeku, ty seš v háji. Jak velkou máš pravděpodobnost? 74. Ty ho musíš zabít. Nice. Když já teďka tady myslím nemůžu, jinak mě to otráví, takže jsem docela v háji. Ty běž sem. A chraň to, ty běž... Ty utíkej až sem. Můžeš utíkat? Jo, takže utíkej až sem. A co nejrychleji odsud. A Majory ještě moc vzadu. A ty běž sem. Nemáme nikoho, myslím, na Overwatchi, to je špatný, kdyby náhodou se ukázali, ale... já si myslím, že všichni by měli být schopni semka doběhnout tenhle tah, takže... Mně to nějak moc... Nevadí, ty běž... Hlavně... Jo, tuhle. Hlavně nechoď přes ten prach, protože by ti to mohlo možná zabít. Jsi v pohodě, ty můžeš proběhnout. Ty jsi v pohodě, ty to můžeš proběhnout. A ty bys se tam taky měla dostat. Nádhera, a rychle pryč. Oh my god. Myslím, že člověk bude zraněný tak minimálně na 2 týdny. Jop, na 12 dní. Ale povýšili ho, to je dobrá zpráva. Laura je na 8 dní a jinak ostatní jsou v pohodě, OK. Ty jsi povýšený, tak co ti můžeme dát? Tohle je hodně dobrý, že může v podstatě střílet dvakrát za tah. Na oba tahy, takže mu dáme tohle. Yes. Smoke Run Gun, v pohodě, tak to je dobrý, toho jsem potřeboval. Snipers specialize in dealing massive amounts of damage from afar, but without sufficient training, they're vulnerable in close combat situations. Tady máme dalšího člena týmu a ježiš, bych si udělal snipera. Remember, we will be... Commander. Satelit potřebujeme do Číny, protože Čína je hodně v prdeli. Yep. Aspoň se nám uklidnila trošku. Já nemůžu jít zase s... Pane bože. OK, vypusťte satelit. Děláme nový research. Můžeme tohle postavit, super. Ježiš, nemusíte mě vést po jednom, pane bože. Tohle je ještě pořád tutoriál. Fuck off.
Jo, postavíme tohle, begin, proč ne, přeskočit. Dáme nový research, přeskočit. Tohle je priority, potřebuju, ale i tady tohle, to je moje priorita. A já furt nemůžu tam. Jesus. OK. Uděláme nový, musíme udělat evidentně tenhle. Oh my god. Looks like that satellite we launched paid off. We're picking up an unidentified fast mover. If we scramble, já si chci jenom upravit vojáky a oni mě prostě nenechají. We have eyes on the bandit. Nádhera. Poslat a tady bych si snad mohl upravit vojáky. Sergeant Davis se brzo stane. Členem mýho A-teamu. Face, voice, head, skin, hair. Můžu? Ne. Ne. Tohle je myslím to, co chci, ale já bůh ví, proč ju nemůžu otočit, takže se na to nemůžu podívat. Můžu dát něco lepšího, než má teď. Medkit, je ten budem potřebovat. OK, to máme tohle, major, a pak to ne. Clear, potřebujeme ještě jednoho člena týmu. A já bych rád měl run and gun, ale uvidíme, jak to prostě dopadne, tebe si upravíme a to bude poslední člen mýho A-teamu. A to sice já. Proč ne? No tak, no tak. A měl by to být kompletní. Až na Gonzále se toho tam nechcu. A jo, on je vlastně, Jack je zraněný. Ups. OK, tak tam bude muset být Gonzales. A nebo uděláme úplně novýho ještě. Proč ne? Tohle je můj A-team. Baxa Major Baxová. Vždycky nikdy nezemřeli. Zatím. Target site is near the German border. This is Big Sky. We're just north of the crash site. Strike one is in position. Okay, takže co jsme se naučili je chodit opatrně. Strike one is authorized to assault the alien craft. Tohle je Brown, ten nemá žádnou třídu, takže ty můžeš jít klidně dopředu. Overwatch. A Baxová, ty budeš tady vzadu. Protože jsi sniper. A já poběžím úplně dopředu. Co znamená, že nemůže vidět? Major, hlavně opatrně. Overwatch. Browne, ty běž sem, tam sice nejsi chráněný, ale co už. A fuck. A dáme ti Overwatch, ty musíš jít někam, kde líp uvidíš. Ale teďka ti nemůžu do Overwatch, sakra. A teďka nic nevidíš, když jsi dole, jo, to dává smysl. A ty půjdeš, nebo spíš teda já půjdu, já budu mít Overwatch. Oni by se měli snažit přiblížit, protože takhle to netrefujou. A jestli se budou snažit přiblížit, tak je dostanu. Dělat si srandu na takovou dálku. Koho to trefili, toho novýho. A ty je samozřejmě nevidíš.
Běž sem, tady máš kompletní ochranu, to by mělo být v pohodě. A 58%, já ti věřím, Luky. Fuck! Browne, ty seš v prdeli. Tady totiž není vůbec chráněný. Zkusíme prvně mě. Ale já je tady nevidím, takže já nemůžu střílet a... Tahle taky nevidí, i když já bych ho mohl vyléčit, ale nemám odkud. Sakra. Uvidí je odsaď? Je to sniper prsece. Jak to, že je nevidí? Běž sem. Fuck. Potřebuji, abys aspoň jednou zastřelil. 45, 45. Prosím tě. OK. Já musím toho druhého okamžitě zabít. Ale já mám jenom sebe. Super. Uvidíš ho odsaď? Yes. Prosím tě, 45%. Já ti věřím. Satraceně. A teď jsme možná úplně v hajzlu. Jediná možnost je, že ho netrefí. Yes! OK, majore, ty ho musíš trefit. 58%, no tak, to je pro tebe hračka. Yes! No ty kraso, OK, přebíjí. Sniper je zatím velice špatný. Potřebuje pár levelů nahoru. A dáme Overwatch pro jistotu. OK. Já nechci riskovat, já chci jít jenom tam, kde bude kompletní kryt, ale když půjdu až sem, tak možná někoho omylem. OK, doufám, že tam nikdo není. Vypadá to v pohodě. Brownet, co s tebou? Ty se tam zabarikáduj. A... Potřebuji s tím sniperem aspoň někoho zabít, nějak k ničemu. A ona je hnedka vedle něho, ale ona by ho mohla vyléčit. Jep. Jep. Já nevím, jestli ty léčící předměty se nespotřebujou. Doufám, že ne. Já s tebou potřebuji někam přeběhnout. Tady by to mohlo být v pohodě. A fuck. They've got some kind of energy field protecting parts of the ship. We'll have to look for an opening. On se mi říká, že jsme v hajzlu, protože já nejsem vůbec chráněný z téhle strany. Ty krávo. Ne! Netref se! OK, majore. 38%. Shit! Běž, já nevím, sem? Budeš tady chráněný z obou stran, trošku. A budeš mít možná lepší trefu. Pořád jenom 38? Shut up. Ale vypadá to, že se trefí. Aspoň jeden netuhej, OK. Kde jsem já? Já potřebuju... Naprosto plný kryt, někde úplně pryč. Nebože, kam mám běžet? Tady a schov se. Baxoma, máš střelu? Nemáš, samozřejmě. Zkusit sem. Ty měj Overwatch. A já ho zkusím zabít. S Eňou. A do prdele... OK. Ne, zkusíme headshot, to by mělo zlepšit trošku. Ne, to je akorát lepší kryt. A to já nepotřebuju. Ale možná se to bude hodit, co ty víme. Prosím tě, fuck! OK, Overwatch.
Overwatch. A já jsem si neměl dávat Overwatch, já jsem si měl tam zabarikádovat do prčic. On mě zabil. Do prdele! A major spanikařil. Naštěstí střílí po nich, to je dobrý. Jednou se mi stalo, že střílel po nás. Nečekal jsem, že já jako první zemřu. Tref ho! Shut up! Overwatch. OK, to je dobrý. Já potřebuju, abys ho zabila. Nutně. OK, tohle by mělo být ono. OK, tak už jsme jenom tři. To je super. Overwatch. Ah, bože. OK, přesuneme se sem. To withstand an impact like that, with such a velocity. The materials used in that vessel's hull must be at least an order of magnitude beyond any element we know of. A přebíjí. Zbytek by měl být vevnitř, ale pokud vím, tak tam nebudou takovýhle obyčejní vojáci. Ty budou hodně špatní. Otevřít. OK, co máme vevnitř? On vylezl ven? Ty mi dáváš přímou střelu? Jenom 14%? What the fuck? Vážně. 56, zabij ho. A on pořád není mrtvej. To je špatný. A já můžu vlastně s ním střílet dvakrát a on neměl náboje. Do prdele. 25. Já bych to hele mohl risknout. Já to risknu. Prosím tě. Jenom 47%, když stojíš přímo před ním. Wow. To šlo mnohem hůř, než jsem čekal. Co můžu postavit? Training school. Tomáš Baxa, jedna mise a zabit. Super. Baxa má není povýšená, samozřejmě. Lucas Brown, co je z tebe? Další heavy. Víš, co z tebe bude, Lukasi? Z tebe bude normálně další Tomáš. Raketa anebo suppression. Rozhodně suppression. Máme nové věci, super. A... máme pár mrtvých vojáků. Kolik jich máme vůbec? Ještě docela dost. A kde seš? Smoke bude ještě tři, takže na příští misi už bude moc být. A z Lukase Browna bude... Tomáš. Baxa. Druhý. Shit. OK, máme nějaký. Ne, nemáme. Co můžeme udělat tady? Můžeme postavit něco? Já už konečně můžeme něco taky dělat. Super. Stavíme si tohle, ať můžeme mít v misi víc lidí. Bude za 8 dní. Můžeme postavit nějakou věc. Jak je to s těmi medkitama? Jo, OK, takže oni se nevyčerpají, super. A mohl bych udělat vestu za 20, já mám jenom 30. Fuck. Jesus, OK. Jdeme ještě semka. Luke, ty máš ten
scope. OK, jo, ty máš ten scope, super. A tak jdeme si ještě, jdeme si počkat. Mission control. Za dva dny bychom měli mít hotový něco. A teda. Novou konstrukci, ne, nechci. Za tři dny by měl být ten Ark Tower, super. Tady bychom mohli udělat něco novýho. A, ah, beam weapons. Až bychom je prozkoumali, anebo se zaměříme tady na to. Kolik to, to je 9 dní. Ale měl bych lepší zbraně. Lepší zbraně nebo lepší brnění? Já půjdu radši do prči, co jsem nechtěl. Já udělám radši lepší brnění, protože mám pocit, že to budeme nutně potřebovat. Za 5 dní bude to, ale mám pocit, že během toho se něco stane. 4-3. A já bych mohl udělat vlastně tu novou DLC misi. A jo, proč ne? Expects our troops to try to bring one of those things back here in one piece, much less alive. Da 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 da. Nějaká unikátní technologie, tak proč ne? Ne, ty ne. Smoke, seš v týmu. A González ne, ale já ještě nemůžu, já jsem ještě nemocný. OK. Nebo nemocný, zraněný teda. OK, bude tam major. Baxová, check a zkusíme někoho novýho, nebo dalšího snipera. Support by se hodil, OK, takže nakonec půjdeš vážně ty. Jedeme! A dáme si tuhle misi a asi s tím dneska skončíme. Jsme se dostali sotva za tutoriál, jsem vážně nečekal. A tohle je zase VIP mise do prčic, to jsou ty nejhorší. You must be my contacts. No one who fears reprisal would make an entrance like that. Not so different from killing a man. It won't take long for them to realize I'm missing, especially since I've got this thing with me. If you take me with you, it's all yours. That's our man, and it looks like he's got the package with him. We'll need to get him back to the extraction point in one piece. His former employers, not to mention the invaders, will be looking for him. New objective received. To vypadá překvapivě snadno. Proběhnout Tudma, Tudma a tam. Až moc snadno, OK. Jako první bude, dáme Eňu sem. Pak máme Lina, ta je co? Ta je, ona má smoke grenade. Proběhni se semka. Smoke ty, a ty seš co? Ty seš run and gun. Takže náš nejužitečnější asi borec momentálně. Ty běž tam. A Jean... Počkejte, já tady mám radar, to si nepamatuju, že by tam býval radar. To je docela užitečný. Jenom jeden Tin Man. OK, dva Tin Mani. OK, tři Tin Mani. To už by mohl být docela problém. A kurva. OK, ty si vezmi jeho 49%, to musí zvládnout, dám radši headshot. Kam míříš? That is not. 68, to musí zvládnout.
Oh my god. Čeku, já ti věřím. 74%. Prosím, řekni, jestli jsi jediný schopný z našeho týmu. Shit! Zhangu, ty se tam zůstaň schovaný. Majore. My jsme momentálně naprosto v hajzlu. Tenhle mě zasáhne z boku, ten mě zasáhne ze předu. Suppression mohl bych, tady tohle. Aspoň se nebude moc hýbat. A on je... Tenhle zasáhne Baxovou. Prosím, netref se. A prosím, nezabiju. Shit! Ten mě otrávil, super. Ne, nepanikař! Ne! OK, tak to nebyl zrovna tak špatný tah. A ty taky nepanikař, prosím tě. Fuck. Ne, nepanikařte! Ne, on je bez nábojů. My jsme v prdeli. A všichni jsou zpanikaření, takže já nemůžu nic dělat. Oh my god. Luke je. Oh shit. Čekuje to na tobě, jsi poslední. Máme tady ještě Zhanga, ale ten neudělá vůbec nic. A ty máš jenom brokovnicu, takže to je úplně na hovno. Fuck! Wow. Oh my god. To jsem si vybral tu správnou poslední misi, než to ukončíme. Já jsem naprosto v háji. Všichni mi vojáci jsou mrtví. We will be in touch, Commander. Commander, we've suffered a number of casualties and haven't found suitable replacements yet. We need to start hiring additional soldiers through the barracks. To byl krásný stream. Úplně všichni, který jsem vytvořil, umřeli. Holy fuck. Každopádně. A to je pro dnešek. To je pro dnešek asi všechno. Oh my god, tak tohle jsem fakt nečekal. Já nevím momentálně, co na to říct, tohle jsem vážně nečekal, že nám takhle pochcípají úplně všichni. Hnedka za začátku, to bylo možná kvůli tomu, že jsem hrál DLCčko, který možná je tak trošku udělaný až na pozdější hru, ale já jsem ho omylem hrál na začátku. To by mohl být ten problém, protože já si nepamatuju takhle těžký mise, že by bývaly hned z takhle z kraje. Každopádně to je prostě pro dnešek všechno, uvidíme příště si možná uděláme, pokud to ještě někdy budu hrát. Na streamu tak si uděláme další sadu vojáků a snad neumřou, jak jsem říkal, to byl můj A-team.
To byl můj špičkový tým, který ještě nikdy mi neumřel a vždycky se mi dostali skoro až do konce hry. Tohle je poprvé, co umřeli po dvou misích. Já nechápu, co se stalo. Wow.